Dámy a pánové, já vás vítám u Limba dvojky a dneska je to druhý díl a samozřejmě začínáme tam, kde jsme minule skončili, takže já myslím, že to nebudu nějak zdržovat. Opět jsem tady s Webkou, jsem si vědom toho, že kvalita si myslím, že už je asi víceméně dobrá, ani nevím, co bych na ní tak nějak mohl vylepšit, ale určitě ty lagy, které tam někdy jsou, tak za to se chci omluvit, protože prostě render, nevím, proč to dělá, ale zkrátka mě to dělá render a nevím, jak to ještě zatím vyřešit, takže prosím, buďte v tomhle ohledu plní a každopádně psal jsem to i do komentářů a myslím, že většina z vás na to ohled brala, takže to děkuju a teď už nebudu mluvit úplně o něčem jiným a jdeme do hory. Takže jdeme na to, kousek jsem popošel a tady je nějaká noha, která nám asi nic nedělá, jo, a ještě navíc byla mechanická, tudíž tady byl nějaký človíček, který ji ovládal a můžeme ji ovládat my, zkusíme to. Tak samozřejmě jo, jde to. Takhle, ok, já nebudu tady mluvit o blbostech a jdeme do hry, jump, pojď, pěkně. Tak a jdeme dál. Takhle, wow. Doufám, že nás to nedožene, docela nás to dohání, ale tak dobrý, utekli jsme tomu. To je nějaká pneumatika, tady po nás někdo pěkně jde? Teda, tady jsme asi pěkně neoblíbený. Ne, dobrý. Tak, hele. Dobrý. Jo, dobrý, to jsem skočil, takže paráda. Jo, ještě jedna pneumatika, tak to ještě zdrám. Tak, hele, dobrý. Tak, tam jsme nějaký s... už jsem chtěl říct schody, ale samozřejmě je to žebřík. Takže jdeme po žebříku. Tak. A asi pronásledujeme nějaký tady ty zvláštní lidi, nebo co to je. To je. Tak. Ale OK. No a co dál, co nás tady čeká? Zase nějaký pověšenec tamhle. Tamhle je ten divný človíček. A tady se mi trošku nezdá. Tamhle nad hlavou. Já to nechci, mně přijde prostě. To je jasný, to se prostě úplně spustí, teď jde o to. Jasný. No, tak málo jsme měli po hlavě. Myslím, že je docela těsný, to bylo hodně těsný. Tak, skočíme na lano a zkusíme to tady nějak přejít, paráda. Tak, tady dáme další parkour, tady asi taky. Paráda, tady dole nic není? Ne, asi ne. Tak a jdeme dál a bez problémů, to je úplně parádní. Ale já si myslím, že v téhle hře určitě nějaký problémy budou. Jsem si to naprosto vědom, protože vždycky ne, všechno se povede a tohle mě přijde fakt ještě docela lehký. A kamarád Pavouček se nám vrátil, kámoš jeden starý. Když... Wow, on teda ještě moc starý není, když si to tak vezmu, tak natáčím druhý díl, takže asi tak, hele, aha, tak to neskočím, dobrý, jsem to zkoukal úplně někam jinam, tak hele, jo, jasný, ona mu dělá kivadlo a jo, paráda, ty už jsem se bál, že to neskočím, to bylo hodně těsný, dělej, pojď, tak, jump, paráda, skok, paráda. Tady jsem se docela lak. Tyjo, docela po nás šel tvrdě. Tak, jasný, tady to nepřele... Wow, takže asi dolů, pěkně. Tak, wow, další pavouček jde na nás, nebo to je teda on. on to byl, ten náš starý. Tak ale dobrý, tohle ještě nebylo nic moc akčního, takže v pohodě. Tak, a my jdeme dál naší krasojízdou. Která doufám, že aspoň v tomhle díle zatím ještě nebude končit. Tak, projdeme tohle. No paráda. Zatím mě ta hra baví, já si myslím, že až do konce mě bavit určitě bude. Protože prostě je to úplně úžasný nádech té hry. Jak je to černobílý, je to úplně něco jiného. Takže je to fakt mazec. Tak, ale zase to je úplně nějaký nezvyklý, ne? Že tady nic dlouho nebylo. Tak ono něco zase asi určitě přijde. Tak, nebudu předcházet něco. Než přijde ještě něco horšího. Neříkejte mi, že jde zas ten pavouk. Ježišmarja, on jde. Ne, dobrý, už jsem se lek. Tak, co ty? Co ta noha? Už po nás chtěla jít, už po nás... Ježiš, co to mačkám? Tak, a teď tě pořádně vyškubem. Tak, trej. Okej. Okay. Fuj, co to z toho vyteklo? Ble, kej blivajs. Tak jasný, a my tohle dokutálíme tam těm ostnům, nebo co to bylo. Paráda. Tak. Dělej, makej, za co tě platím.
Máš ty takový skvělý plat a ty takhle makáš pomalu, dělej. Ne, dobrý. Hele, tak to bychom měli. Ježiši, taková kejda v tom. Tak jump, paráda. To bychom měli, zatím lehký. Já nechci předcházet nic, ale zatím to je fakt lehký. Takhle, tam nějaká rána. Vystrašíme ji, ne? Asi ne, asi ne. Jsi moc malej, no, jsi ještě takovej nevyrostlej. Takhle, tady máme žebřík a tohle asi nejde, co? To by bylo moc jednoduchý, to by jasně nejde. Tak, jdeme nahoru a zkusíme si něco vymyslet. Samozřejmě, asi mě napadá jediná věc, dát si tam obě ty krabice. No, možná jedna stačí, nevím. A vylíz to. Takže nějaké schodit, to by šlo, možná. Půjde to? Jo, jasně, tamhle, aha. Tamhle vidím, že tamhle tam má slabý ten pro vás, takže tady to asi půjde. Jo, jasnačka, paráda. Tak, to bychom měli. A jdeme dál. No, tu, ústí, jak to slajduje. Tak, přisuneme si to pěkně dobře ty. Tak, vylezeme a tady taky vylezeme. Paráda. Tak. A ani jsem nekoukal na čas. Ani jsem nekoukal na čas, ono to tak bude vycházet. Akorát. Tak. Je, voda, konečně se vykoupeš, no ne. Nepovídej. Tak, to by bylo docela srandovní, kdyby najednou se změnil v bílýho. Ty jo, pěkně špinavý, jsi tak trošku vyčvaktej. Ne, jdem dojí. Ale furt jsi hnědej. Ne, hnědej. Ne, hnědej, ale černý. Dobrý, pojď. Tak, co dál? Asi si počkáme, budeme skákat po mrzvolách. Co si tu má na hlavě? Tu má nějakýho červa určitě, to je jasný. Tak. Tak to skočíme. Tady to skočíme. Paráda. Super. Super, super. Tak, jdeme nahoru. A co nás tady čeká? Nic hezkýho, nic hezkýho. Tak, to je blbý. Hele, je to úplně jasný, je to úplně jasný. Vidím tady špagát a nahoře nějaký ten. Tak ale demonstrujem si to. Tohle by došlo nevím komu, to je úplně jasný. Skočím, praskne, no jasný. A je po mně, dobrý. Tak důležité je, že jsme to demonstrovali a napadla mě úplně jedna věc. A asi jediná možnost, jak to vyřešit. Vem to. Vezmeme si mrtvolu. Za hlavu. Navíc ani nevím, za co to bere. Nemá vlasy. Ale fajn, je dobrý. Tak. No a schodíme ho tam, jestli to půjde. Já doufám, že to teda půjde. Přelezo. Nějak. Jo, paráda, super. Celak. No super. Tak, to se povedlo dobře. A co je tohleto? To jsou nějaký červy. Mně přijde, že na ně, když skočím, tak se něco stane. A já to nechci pokoušet, tak to radši přeskočím. A nestalo se nic dobrý. Takže jsem to udělal asi dobře, tak jak jsem měl. Ale tady něco je? Ne, dobrý, paráda. Tak to ten má na takový tyčky kolena a on vydrží taký skoky, to je docela týpek. A teď mi řekněte, jestli to je tlačítko nebo není. Já nevím, tak skočím na to. Asi ne. Asi ne. A... tady se nevím. Nevím, jestli to mám skočit nebo ne. Dobrý, tak tady to skočím, to zkusím, to jde. Pojde. Dobrý, asi jsem to udělal dobře. Tak. Aha. Tak asi pryč. Tak, počkat, tady jsem to přeskočil a tamhle jsem skočil na tamhle to. Takže paráda. Aha, dobrý. Tak pojde. Takže jsem to udělal mírně blbě. Ale dobře, takže tady skočit na tohle, takhle. Super. A tohle to přeskočit. Takhle. Paráda. Takže tam jsem asi udělal nějakou chybu. Ne, no tak. Pane bože. Tak dáme ještě jednou repete. A v klídečku, nebudeme na to spěchat. Tohle to přeskočit. Tak, krásně. Ladnýma pohybama. Skákej, paráda. Jo, tady zdrhat. Tak, krásně jsem to přeskočil. Tady taky. Tak, přeskočit a tady skočit na ten flek. Takhle, super. Díky bohu. A tebe to asi zabije, že jo? To je jasný. Jo, super. Takže to by bylo. A my jdeme dál. Doufám, že čas je. Jakože asi snad jo. A pokračujeme. Tohle skočit. Pane bože, skákej. Díky, děkuju. By bylo docela trapný, kdybych to dal a najednou tady se zabil. No. Já teda nevím, kde je checkpoint, kde ne, takže dobrý. Ale jdeme dolů. Tak, ty jsi ale lézec. Takhle, tady máme nějaký vozejk. Tady, počkej, já se kouknu, co máme tady. Tak. Co je tohle?
Takže to nám asi moc nepomůže, když se nám otvírá jenom jeden, takže v pohodě. Víme, že tenhle špagát je na tohle, na co je tohleto? Tak, nějaký vozejk, který je asi úplně na nevím co, na nic. Aha, a ani neprojede tímhletím, tak to je pozitivní, to je dobrý. Ještě tamhle špagát, teď jsem se ho všimnul. Tak, jdeme se na něj kouknout. Co pak s ním je? No jasný, to dává logiku, tenhle bude otvírat to druhý. Jasný. Co takhle, když koukám, když... Wow, ty už jsem byl málem rozmasakrovaný. Když tak na to koukám, tak vlastně ten špagát projel mezi tím, tak já zkusím jeden takový fígle, jestli to vyjde. Jestli ne, tak pak asi tady budu dlouho přemýšlet. Takhle a takhle. To se povedlo, teď otázka, k čemu nám to bylo a nebylo. Jasný. Takže já to musím udělat tak, aby se vyvážili vlastně a já mezi tím prošel, takže zkusíme to, jestli to vyjde nebo ne. Tak, rozhoupem se, skočím na tohle. Doufám, že to teda vyjde, protože nic jiného mě nenapadá lepšího. Tak, nějak takhle. Tak, a ty to je vyvážený, téměř. Paráda, úplně suše. Tak, to jsem rád. A jdeme dál. Co to bylo za zvuk? Asi taková rána byla. Víš, co to je? To je nějaká žába, ne? Nějaká, tyjo, tak to byl mazec. A co je tohle to? Jsou nějaký houbičky. Nějaká závislácka. Nevadí, jdeme dál a nebudeme se tím zaobírat, aby jsme nestráceli čas. Tak hele. Ne. Svítí to úplně nejvíc ze všeho tady. Tak to bude něco blbýho. Já to zkusím rychle projít. Aha, tak ne. Tak ne. Tak, hej, já chci doprava. Kam jdeš? Jo, já už vím, odkud to je. Tohle měl vlastně ten tram tady, co zemřel. Doufám, že to je součástí jakoby příběhu. A snad jo. Protože to by bylo docela dost blbý. Tak hele. Jo, jasný. Jem to nám asi sežrat. Dělej, doleva. Jakže to nejde. Tak. Doleva. To je nějaký, nám to žere mozek, to je úplně jasný. Tak a mám to nám sežrat. Jo, super, už jsem myslel, že budu ještě muset skákat, ale dobrý. Tak, překonali jsme další překážku a jdeme dál a schválně, co nás čeká. Sám teda nevím, to fakt ne. Ale dobrý, ale nějaká páčka, hoho, si pohrajem. Tak jdeme tady testovat, aha, počkej, tak já půjdu z druhé strany, takhle. Tak a fajné. Aha. Tak prej ne. Tak prej hrát si bude mě grindy. Teď to asi nefunguje. A dolů taky nemůžu. Je náš kámoš Freddy, to je žába. Ahoj Freddy. Tak. Je, já za tebou nemůžu. Tak, očividně tady jsou nějaký další jeho houbičky. A co pak máme tady? Nějaká, co tu je? Nějaká roura, ne? Asi to tak vypadá, asi jo. Tak, a máme tady nějakou džuznu, kterou očividně nepřejdem. Tak asi se vrátím tam k těm houbičkám, nebo co to bylo. Hej, ses. A uvidíme, jak to bude vyřešit a nepůjde. Tak, tady na to skočím. Jo, super. A jo, ono jde na tom skákat. Jakože to pruží. A náš kámoš to chce. Na co to chceš, to by mě zajímalo teda. To teda nevím. Jo, už mi napadla jedna věc, tam bylo vlastně to kolo. Jestli on do něj nepůjde a nebude běhat. Jasnačka. No jo, jasný. A teď to určitě něco půjde s tím dělat. Jsem vychytal. Ne, zas na druhou. Pojď. Teď to zadru, a co s tím? Už to mám, asi to mám držet, tak pojď. Podržíme to a uvidíme, co se stane. Rána, blesk. A začalo pržet. Tak to je docela ultimátní stroj. A vím, co bych s ním chtěl. Úplně nějakou jeho ultimátní deluxe edici, kterou bych si pořídil domů a vždycky si to takhle zapnul, aby byla pořádná nějaká vychřice a já nemusel do školy, by byla paráda. Takhle, co tohle? Jasný, tohle nám spojí a teče nám sem voda, doprava. Jo, a tam vidím jeden problém. Takhle by to asi prej nešlo. Deslíst, jo? Dobrý, paráda. A tady to asi teda budu muset si dát do prostřed, jo? To dává logiku, abych to mohl přeskočit, kdy prostředek je nějak takhle.
Můžu vylíst nahoru? Oh. Doufám, že to bude skočit z tohohle, to by bylo docela blbý, kdyby ne. Jo, dobrý. Tak, a teď to teda naplníme a teoreticky by to mělo být. Tak, hele, naplň se. Voda utíká, takže musí být docela rychlej. To je dobrý vědět. Tak, hele. No, dělej, pojď. Hop. Tak, přesně takhle. Skoč. A to bylo dobrý, to bylo lehký. Ale jo, v pohodě. Hele, no nic, já si myslím, že hraju docela dlouho. Koukáme na hodinky, že tak nějak asi jo. Takže děkuju vám za zhlídnutí tohohle videa. Každopádně budu rád, když budou nějaký na to ohlasy, samozřejmě komentáře, lajky, i nějaký rozumný oprávnění k tomu, když dáte dislike. Takže ještě jednou vám děkuju za zhlídnutí, těším se někdy příště a pro dnešek aloha.